slyším. Jak mě slyšíš? No já tebe perfektně, a co ty tam? Takže my jsme Náglovi. To je moje žena Stáňa. To je můj muž Luboš a před 18 lety se nám narodila Kateřina. Jsem Kateřina, chodím do čtvrťáku tento rok a budu maturovat a mám sestru Kristýnu. Jsem Kristýna, chodím do druháku na gymnázium a mám mladší sestru Markétu. Chodím do tercie, je mi 15 let a mám mladší sestru Adelu. Jmenuji se Adela Náglová, chodím do 7. třídy a mám mladší sestru Barboru. Je mi 11 let, chodím do 5. B a moje mladší sestra se jmenuje Aneška. Jmenuji se Aneška Náglová, je mi 10 let a chodím do 4. třídy. Mladší brácha se jmenuje Vojtišek. Jmenuji se Vojta, mám 7 roku a můj brácha je Vašek. Jmenuji se Vašek, chodím do školky a mám Vítka brácha. Jmenuji se Vítek a mám Vítka. Já jsem Pětuška. Tak tohle je naše Tereska. Terezie, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. My jsme si to nepředstavovali, že budeme mít tolik dětí. Dokonce si nepředstavoval ani ten, kdo dělal celorepublikový program, protože tomu programu nařídil, že nemá počítat s více než 9 dětmi. On už s 10 neumí pracovat a my máme problémy. My prostě počítač v první fázi jsme zablokovali celou síť v celém okrese a nebyli schopni vyplácet sociální dávky, než zjistili, že my jsme to, kdo jim dvojciferným počtem dětí blokuje celou důmyslnou počítačovou síť. Já jsem měla takový ideál 3 děti a dost. A tak jsem si říkala, kdyby to čtvrtý se náhodou narodilo, jako tak ho taky vychovám. A že jich bude mít 11, to jsem si nikdy nemyslela. Někdo přišel s tou zprávou, že tady je dům na samotě na prodej a bylo by to ideální pro muzikanta a muziku. A tak já jsem neváhal, podíval jsem se na to a bylo to ono. Takhle jsem si to představoval, život s partou muzikantů a sám podle vlastních představ. Tak jsem vybral všechny pokladničky, co byly doma a ten dům jsem bez vědomí rodičů koupil. Tak já jsem měla hodně kamarádů, tak s kamarádami jsem jezdila. Tak se taky přijel sem, protože se tady slavil Silvestr a bylo tady bujno a veselo a tak jsme se nějak poznali. On dřív nosil taky strašně dlouhý fousy, ale tak ne, jenom fousy. To bylo spíš tak jako vizáž, to se mi líbilo, že byl kudrnatej. Ale tak z něho čišel takový klid a ten mě asi tak upoutal nejvíc. Tak jsme si padli do oka a vzali jsme se. Ale protože pořád jsme oba měli, hlavně já, tu představu, že když muzikant, tak nejmíň v Praze, ale spíš ještě někde dál, v New Yorku a tak. Já jsem vždycky tak tíhla v muzice už od malička, tatínek mě vždycky jenom vedl. A ta muzika, to je třeba někdy je to odreagování, když jsem naštvaná třeba na rodiče, no, tak a jdu a vyřadím se na klavíru. To je to, že tady pořád nějaký randál a křik a já jsem se vlastně nemohla, třeba když jsem měla nějaký problém ze školy, tak já jsem se vlastně nemohla na ten problém soustředit, pořád se tady práskalo dveřma a kluci tady s motorkama a to a mě už to tak lezlo na nervy, že kdybych se nedržela vší silu, tak by byla schopná prostě na ně začít všechny řvat a nadávat jim. Můj přítel je tím velice nadšený, protože on má jenom 2 sourozence, a vlastně to hluboké, to společenství, vlastně to krásné, co my tady prožíváme, tak on nikdy nezažil.
A už vlastně ještě, když jsem ho poznala na začátku, a on pořád ani nevěděl, že jsem z té veliké rodiny, tak říkal, že chce mít 10 dětí. No, já bych chtěla mít asi tak 2 nebo 3 děti. A zamáváš traktorový tam? Bude to postřed, kde má bytoška? Dětina je v papučích. To bylo, když jsem měla narodit Barborka, tak to byla asi taková první krize, kdy jsem hodně často chodila právě tady sem k tomu rybníčku, tak asi aj poplakat, jsem si říkala, že už to asi nezvládnu, protože vlastně máme ty děti pro rok a půl, takže byly 4 vlastně předškoláčci, no a každá maminka tohle zná do těch 3 měsíců, takový ty obavy a takový ty otázky a tak, když si nad tím hodně přemýšlí a pak už jsem se začala i těšit, dokonce jsem si říkala, teď to je dobrý, teď to nějak zvládnu a potom vlastně se narodila Aneška. A to už zase už jsem byla tak asi zaběhnutá, nebo už mi to tak bylo trošku jedno, nebo já už nevím čím, ale to vím, že jsem se docela těšila na Anešku. No a potom další krize byly, když se teda kluci na sebou narodili, to byl Vojtíšek. Já mám takový ty hrozný krize, že bych opravdu myslela na to, že bych třeba to dítě úplně nechtěla, že bych třeba aj na ten potrat, to jsem nikdy jako neměla takovou těžkou krizi. Jenom jsem spíš jako takový otázky vstávaly, jestli to zvládnu a jestli opravdu na to mám a jestli dokážu nějak ty děti vychovat. To jako vždycky jsem měla největší strach, že nedokážu v tomhle světě jako vychovat. Hrozně ráda na ní hraju, to je dobrý koníček a jak jsem se k ní dostala, to je... Rodiče vybírali, na koho se tak, jaký nástroj hodí, tak mě vybrali zrovna na kytaru. Tak 3-4 děti bych chtěla mít, no. Kdyby bylo víc, možná by nevadilo. To je snad nejlepší mít tolik sourozenců. Milé děti, poznáte, která pohádka se bude odehrávat v této vesničce? Asi ne, tak vám poradím. Je v ní Liška, malý klouček, babička a dědeček. Kdo to pozná? O Budulínkovi. Správně, bude pohádka o Budulínkovi. Kdo to může být? Zkusím otevřít. Možná to bude někdo dobrý, s kým si můžu hrát. Otevřel a tu Liška. Ahoj Budulínku. Cítím tak náramnou vůni, že mě to přilákalo až sem. Že je to určitě hrášek. Je to hrášek. A co tu chceš vlastně? Budulínku, dej mi hrášku, povozím tě na ocásku. A zase zpívali lalala, lalala. No tak teď už toho mám ale dost. Vystrčila a jí velká Liška hlavu, ale chňap. A byla i ta v pytli. A ten Budulínek, jak byl pak poslušnej, ale jak nejdřív nebyl. No a jak umyl hrnce, no a to. A ještě příští pohádka, to bude o tom, jak... No to vám nesmím prozradit vlastně. To budete zase hádat příště. Ahoj! Tady pořád fouká a rozdíl jenom v tom, jestli míň nebo víc nebo hodně. Už jsme tu zažili i velké vichřice. Před tím, anebo současně s tímto stavením, tady vedle na kopečku stával větrný mlýn, který tu několik desítek let od minulého století mlel a jednou přišel vítr tak velký a silný, že ani ten mlýn to nevydržel. Vydrželo to jenom toto stavení a ten mlýn nám zůstal na obraze, na památku. Já na tu flétnu hraju docela ráda. Když můžu některé písničky, když se mě líbí, tak to hraju ráda. Já jsem ráda, že nás je tolik. Tak dobrý na tom je, že když je nějaká hra, že nás přitom může hrát hodně. A špatný. Že my máme takové věci jako my kamarádi třeba ze 3D. Oni mají třeba, já nevím, za rok několik bot a já mám za rok třeba jenom 2 boty. Díváte se doma na televizi? No, díváme. Tak na vyhrazený filmy. My se na moc nemůžeme dívat, že nám to maminka nedovolí, tak jenom na čem se shodneme, tak na to se díváme. Spíš se snažíme tu televizi zvládnout. No, u některých dětí je to lehčí, u některých těžší, protože jsou
děti televizní a netelevizní, tak no musím prostě u té televize sedět a musím hlídat, na co se dívají, a párkrát se jí stalo, že ji vypnout, i když teda jsem moc jako neuspěla, nepochodila, asi jsem nebyla jako ta nejhodnější máma zrovna v tu chvíli. Počkej, Vítečku, nejezdí mě na nohy. Takže my jsme s Kristinou s Barborou seděli. Já se většinou, když se nudím, tak si zpívám. Jsem ráda, že je nás hodně. No, výhoda je v tom, že když jsou třeba narozeniny, tak je hodně dárků. Hodně dětí bych nechtěla mít. Tak na nejvíc 5 dětí. Když vidím maminku, že jak to těžko zvládá, tak asi bych jich moc nechtěla mít. To, čím jsme byli osloveni před mnoha lety společně se Stáňou, že manželství není jenom o tom, že dva se potkají, poznají a chtějí spolu žít a pak už to nějak jde samo, tak jsme byli na jedné takové krásné akci manželská setkání ve Finsku, kde jsme měli možnost si šáhnout na to, jak to udělat, když to nejde samo. A ono to nejde samo, to každý zjistí sám. A je to takový program pro manželské páry. No a ten program jsme přivezli sem do Československa. Na mě smrší! Tak ráda čtu Verna a potom takový ty romantiky Scotta, tak. To zrovna byly Vánoce a byl advent a mě tak napadlo, že na každý den by si mohla napsat básničku, nakreslit k tomu nějaký zvířátko a dát to do krabičky od zápalek a že tak by se to otvíralo a četlo každý den. Tak jsem začala psát. Sice jsem to moc nezvládala, potom ty zvířátka kreslit, ale básničky jsem napsala. A přišla též opička, taková černá, maličká. Nesla dobrou kašičku v bledě modrém hrníčku. Nejhorší činnost? Asi učení. Do školy. To nemám ráda. Někdo se učí hůř, někdo se učí líp, ale to by mi ani tak nevadilo. Mě vadí, když některé holky třeba se nechtějí učit, nebo když jako je jim jedno, jaký známky mají. Jako když jim vadilo, že dostali špatnou známku a snažili se to dohnat, tak už mi ani nevadilo, že dostali špatnou známku a spíš mě těšilo, že mají snahu to dohnat. Popřáli. Synek zahálí. Dej mu. Páci, bolest. To jsem ve druhé třídě na základce začala hrát na zobcovou. Protože tak to mi naši řekli, že bych mohla na něco hrát. To je to, že hraju na flétnu, tak mě to prostě baví a občas se tím tak uklidním. A nebo taky muziku, že jako poslouchám disky nebo kazety nebo Walkmana. No a chválí mě maminka, tak když ji pomůžu nebo když se mi něco podaří ve škole. Rozumíš si třeba i s taťkou? No. Tak s tím si povídám často třeba spíš o politice tak trochu a takových věcech, co zase mamka neví. Já jsem tu ministrem peněz a já jsem tu zároveň ministrem sociálních věcí a všeho jiného, co se týká kolem organizace, takže na mě to leží. Já odjíždím každé ráno z domu pryč a mojí povinností je vrátit se v pořádku a s něčím, co je potřeba tady v tom domě a kromě toho zabezpečit ten chod domu. Zámek než
šáhu pejránku na svoji kalánku o mati, uši je věnec rozmarinku. Já všecko mám rád. Akorát nemáš rád, když tě něco zlobí. To jo, a kouše. Zklamalo tě někdy něco v té výchově? Tak to mě furt zklamává. Pořád spíš vidím jako svoji nedostatečnost, že když vidím, že třeba děti se k sobě nechovají, jak bych si představovala, tak mám pocit, že za to můžu já, že jsem nebyla dobrá máma. Tak tu radost taky, to, takový to nadšení, když zase vidím, jak dokážou aj si udělat pěkné věci a dokážou se postarat, třeba ten Vojtíšek, když šel do první třídy, jak mu holky fakt pomáhali ten měsíc, jak ho vodili. Těm dětem od nejrůznějšího věku, se kterými žijeme, se musíme přizpůsobit. Takže velkou část toho musí odkoukat z našeho života, anebo se života ostatních a my jim k tomu dodáme komentář. Tohle bylo dobře, tohle bylo špatně. A vlastně to, že jsme věřící, tak to mi taky nesmírně pomáhalo. Takový ten pocit klidu a jistoty, že na to na všechno nejsem úplně sama. Ať se mi to zdá jakýkoliv, tak přece tam nahoře mě v tom nenechají. Bývá dost těžkých chvílek a bylo i dost takových těžších chvíl, ale nikdy nebyla tato chvíle, kdybych si říkal, že už je to nad moje síly. Pořád jakoby ta společnost tlačí na ty ženské, aby byly jakoby něčím víc. A když jsou úspěšní ještě někde jinde, tak to je jakoby důležitější, než teda být dobrou mámou jako doma v rodině. No, dobrou manželkou. Na věky svého Hospodina zástupu. Vše, co má žít a dní, na věky chvál Hospodina zástupu. Dobrou chuť! Nejraději spím. Tak nejraději si kreslím. Pořád asi ty knížky. Poslouchám hudbu. Já mám ráda hlavně záhady, nebo takový prostě záhadný věci, nevyřešený. Hraju na klavír a kreslím. Kopáme. A ještě umýváme nádobí. Nožičky! No. Vždycky jsem chtěla mít rodinu a vždycky jsem cítila, že ta rodina je pro mě to nejdůležitější. Že i když třeba jsem malovala nebo dělala tady takový různý jiný věci, tak to jsem cítila, že není tak důležitý, že třeba možná někdy, až děti vyrostou, ale jako rodina a život v rodině jako s dětima, to bylo vždycky pro mě nejdůležitější.